thank <laughs> you Vlastní pocit přichází. Po dlouhé době si budu povídat uh, s obrazovkou, s monitorem, s mikrofonem, sám se sebou, je to jedno. Každopádně, dámy a pánové, vás vítám u dalšího videa na mém kanále. Nebo anále, no to je jedno. Uh, vítám vás na mém osobním kanále. Ne, nevítám vás na svém kanále. Vítám vás u dalšího videa a tentokrát je to ze hry Guild Wars 2. Opět, nebo dlouho jsem nedotáčel z Guild 2, ale původně jsem chtěl udělat nějaký, nějaký revival v podobě lolka, ale Protože co to prostě jsem to stal, fuj, fuj, jsou tam sami idioti. No nevadí, každopádně. Uh, nechtěl bych zmenšovat grafiku, ale budu muset, protože už jsem zjistil, jak B. Budu muset hrát na 1280 na 720, což mě teda upřímně jebe. Vypadá to hrozně. Ale never mind, uh, protože aby to video nebylo rozostřený. Nevadí, nevadí, takže uh, bychom se asi mohli kouknout na naší starou postavu, kterou jsme hráli. A já jsem opravdu dlouho nenatáčel, no. No to už bude nějaký pátek, no. Asi tři, no nevadí. Každopádně jsou to teda tři pátky zhruba. A já jsem nemocný, což je fajn. <coughs> ne, není. Keď sám nejsem nemocný, jsem ve v pohodě. <laughs> ne, uh, Ale nevadí, každopádně, blíží se Vánoce, je to nádhera. A záleží k tomu, že se blíží Vánoce, tak se budu snažit vám každý den přinést nějaký videjko. Jej! Ne, dobře, tak nic. Uh, nevadí, každopádně, uh, no. Já doufám, že jste rádi, že opět začnám natáčet, nebo jako já jsem nikdy neskončil, jo, ale je to do... Tým, nevím, no, nevím, jak bych vám to vysvětlil, no, ale asi bych vám to vysvětlil tak, že jsem dlouho nenatáčel, teď jsem se zase vrátil a budu něco dělat aktivně. Chtěl bych celý kanál překopat, jo, a taky bych si chtěl po Vánocích koupit kameru, na kterou stejně nebudu mít, takže si ji nekoupím, ale kdyby se na ní měl, tak si ji koupím. Jenže když si tak spočítám všechny členy rodiny a dejme tomu, že mi každý dá tisícovku na Vánoce. Hm, když se to tak vezmeme, pojďte se mnou počítat. Mám mamku. <coughs> mám tátu. <coughs> mám babičku, mám druhou babičku. Mám strejdu. To je pět. Mám tetu. To je šest. Mám další babičky. Sedm, osm. Dám maximálně dohromady deset tisíc. Jenže kamera, stojí dvacet. To je dvakrát víc. Uh, počkat, pak bude leten, únor. Dobře, den tomu, že bych dal dohromady 15 tisíc do ledna. Ale já tu kameru už chci. <laughs> nevadí, nevadí, to přesně nikoho nezajímá. Bože můj, proč vám to tady říkám? Ale nevadí, As uh, aspoň máme nějaký téma na řešení, zatím se nám načítá mapa. Hm, uh, hmm, No, nevadí. Uh, <clears throat> to, to jsme si teď započítali, ale jak říkám, pokud kamera bude, je, dámy a pánové, já mám tolik plánů, který bych mohl uskutečnit. Hm, hm, hm. Dostane se mi do ruky jedna blbá kamera a už to je. No, no, no. No, mám sice nápady, to neznamená, že vás to bude bavit, ale jsou cool, je to fajn, těším se na to, je to cool. ha, všichni ha, ha, jsou spokojení. Jo, a taky si obejdávám s vidrilem sonický šrobovák. Sonic screwdriver. Haha, we're having so much fun. Hello, so I was going to take a strike and I got I I allowed it to go down to 32, and then strike, boom. It was so small for a moment. Show me. Uh, i don't want to show you. get out. Uh so I do enjoy your new wallet. Your new wallet will automatically collect all coins, tokens, and other various currencies from character inventory when you log in with that character. The collected currency will all go into one account, white pool. You can access your currencies through a tab in the hero panel or your inventory. All future currency, all future currency items will automatically be added to the account white pool. Screwdriver. Hmm. Tohle byl pokus o... Bože můj, vloci! Bože můj co to dělá? Jo a guys! Bože můj, co se to děje? Bože můj, co se to děje? Proč mám... Proč mám laky? To není možný. Co to. Jo, takhle to je medvídek a tady to je. Já jo to skáču! To je hustý já jsem zapomněl úplně všechny techniky. Bože můj, bože můj guys, I'm gonna die! Jo to je, to je vlastně ta past. This is how we do it. Jo, takže... Toto, tohle video prakticky ani nemůže být v 1080 Full HD, ale bude v 720p HD. Whatever, cokoliv. každopádně, hobdíme hodíme si tam jenom to. Ano, my si medium, možná to tačí. Medium, ne, low, bože můj, zpátky. takže, a dostali jsme peníze, nádhera, nádhera, nádhera. Uh, dámy a pánové, až budu starší, tak budu mít barák. A uh, až budu mít barák, tak to bude moc fajn, protože mi nebude nikdo chodit na kód. běříš na to, co? Skočíme, teda, ne, neskočíme, bože můj, co to mělo? Asi jsem zvláštní. Bože můj, ne, a uh, přemýšlel jste někdy o tom, mm, jaký je vlastně člověk, když se povídá sám se sebou? Bože můj, jsem divný. <tototipravení> to nevadí. Uh, každopádně, jestli se nám to neřek, objednávám si sonický šroubovák. Hmm, na ten se moc těším, no. Jo, počkej, to je to, co jsem chtěl vám říct. To je hrozně důležitý. Ježíš ono se hraje divně na ten to rozlišení. Prostě dřív úplně ty 2280. <totipravení> jako, serious. Ah. Uh, You gotta be kidding me uh, Nevadí, každopádně, říkám, ty předtím prostě 1280 na 720 Úplně futuristický rozlišení A teď? Are fucking kidding me? 1280 na 720 Co to hraje? Uh, nevadím. Nevadí <coughs> Každopádně, jsme tady to A... Uh, inventory A uh, já jsem dostal... Ne, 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 že bych nedostal? Dostal jsem! Bože můj! Dostal! Co to jedeš? Hey, go fuck yourself Banda kokotu sorry, no to je jedno. Uh, já jsem nedostal svůj ten, svůj vánoční dárek. No, never mind. Uh, měl jsem se vánoční dárek a tam mě vlastně jedna věcička posune hned na levo 20, protože to dostal všechny moje postavy, tak jsem. omlouvám <coughs> se, omlouvám se, já jsem nemocný. Uh, k tomu, že to dostali všechny moje postavy, jsem si říkal, pane, možná by to měla vlastně i ne? Umřel jsem. No nevadí, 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 nevadí. Bože můj, ale já fakt umřu. Hey guys. I'm going to die. A yeah? hey, co to je tady? Toxic of shot. Mm. Let's figure it out. Mm. Mm. Dobrý, tak jsem se napil. A myslím, že to byla taková malečka, ta kapička. A je event. Hello once again, event. Mm. Ha, precisely that kind of asmo idiot, look? Hmm. Now I got a short bow. Do you want my short bow? Short bow, Sakura. I don't know the words, words. Do you like my short bow? And is that the best sunk? <talks> okay. Bože můj, já se strašný. No, nevadí. Přesně se nikoho nezajímá. Oh, bože, můj pavouk! Zabijte ho. Je nebezpečný. Neměl by žít. Tak, dobrý, nádhera. Uh, Pocem, pocem A další event. Bože, můj tady takových krásných eventů. Toxi, toxic. Toxic husk. Husk. Or something like that. Uh, bože, můj, snažíš se mě zabít. Ten strom se mě snaží zabít. Co se mě zabít všechny. Co to je? Proč mám? Proč mám? Be, proč mám? Větvičku. Bože, můj, kdo potřebuje věte. Víte, už já jsem hrozně rychlej v tom střílení. Víte, OP. Hej, už mám druhý skill. Ho, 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 ho. ho, ho. Ne, pomozou po mně. Už po mně jdou, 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 jdou. Na každém rohu mají fotku mou. Kdyby mě chytli, jo, byl by. Bože, můj oni se mě snaží zabít. Ne, prosím, nechte mě. Prosím. Ne, ne, prosím, jde to všechno po mně. Ovšichni, nikdo mi nechce pomoct. Prosím, prosím. Just help me, guys. I really don't die. Okay, zabil mě nějaký gay. Uh, finish them off. Ne, já jsem ho nezabil. You son of the biscuit. Prosím, prosím, prosím. Nezabijte mě. Bože můj, já si fakt dám pro sebe. Hmm. No, možná si dáme, tady hned potom si možná dám lolečko. Hmm, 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 hmm. Ale jo, evidentně jo, dáme si lolečko tady potom. Ne, prosím. Na no, strašně pas. It's a trap. Aha, já jsem fakt umřel. Oh my god. Hmm. No, uh, myslím si, že teď děláme úplně random shit, ale ještě no já to vydám a hned potom vydám další video a nějaký už, nějaký už prostě cool, ale já jsem, Ježišmere, proč já dělám tak randomový videa, proč to dělám, teď jsem divný, no a to nemá žádný smysl, nevadí, uh, každopádně, tím jsem vám chtěl jenom oznámit, že začal se točit, jo a taky jsem trošku zmagořil, Já zlobit. No, nevadí, uh, nevadí, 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 Zabijeme z toho dráčka. A evidentně ukončíme ten z toho A hlavně tady jde o tom, že uh, pokud to není Minecraft, anebo vlog, tak lidi moje videa nesledujou. Což je špatně, jo? Což je hodně špatně. A um, uh, tady to video je proto, to, abyste si vybrali... <coughs> to na, na to si zakašlu. Jestli chcete, abych natáčel opět Guild Wars 2. A... Teď budu zlej. <coughs> Až zakašlu. Bruslej uh, budu zlej a... Uh, dobře, zkusíme to. Trošku badass voice dáme. <coughs> Takže, pánové. A dámy samozřejmě. Uh, pokud na tomhle videu nebude 250 lajků, v závorce jsem totální hnusnej stable table bejžit. Uh, tak nebudu dále natáčet hru Guild Wars 2. Protože, co si budeme povídat, pokud se na to nikdo nechce koukat, tak nestojíme za toto natáčet, že ano? A zároveň bych chtěl udělat anketu toho, co bych mohl natáčet dál. Hmm. A co by vás bavilo? Teda kromě vlogu, který natáčet nemůžu! <kly> Právě jsem poprskal celý mikrofon. Nevermind. Uh, never uh, <kly> to byl badass voice, ale myslím si, že ho nedokážu dobře napodobit do ten z toho socka mikrofonu. No, nevadí. No, každopádně. Pro ten s to to bude všechno. Byl to trapný a ponížil jsem se na úplně tu nejhorší úroveň uh, youtubera. Protože jsem udělal asi desetiminutový video totálně vohovně. <kly> no, to nevadí. Uh, tohle je to video, bylo upřímně oho ohovně. <kly> Přesně. Hovně oh, uh, Jsem zprostej a lidi, děti by na mě neměly koukat Bože mu já jsem špatnej Já, já vůbec nejdu příkladem Bože mu měl bych si dát facku No nevadí Každopádně tady to bude teda všechno pro tenhle díl Z Guild Wars 2 A Moje podmínky znáte Pokud je nesplníte Odcházím A už nikdy nevidíte Ne dělám si srandu <laughs> To bylo <bude> takový <kly> Tak Já se takhle normálně nesmiju, to je jakože uh, Idiot voice OK. Teda spíš idiot love Nebo something like. Blah, blah. Už se, už se, už se úplně. No, to no. je uh, uh, každopádně, já už bych to fakt ukončil. Hrozně rád. Bože, můj na mě stříká. Hmm, squirting. Ho, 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 ho. Pojď, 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 pojď. No, tímto to tady asi ukončíme. Bylo to naprosto pointless, ale. Uh, pointu asi pochopíte. Bože můj, já to, já to, já to ještě schrnu. Takže tady to video bylo hlavně proto, abyste zjistili, že jsem zpátky, to za prvé, přestat si mé prsty, za prvý, za druhý, abyste se, um, abyste si zvolili, jestli mám, nebo nemám natáčet, zóna to, na co právě hrajou, no, a, to je tak všechno, a jo, a taky jsem si chtěl samozřejmě postěžovat, no, no, nic nevadí, a, takže já se sami loučím pro to videjko. mějte se, a vzhledem k tomu, že jsem úplně línej zapínat k facecam, tak si opět představte, že na vás míří moje ruka, a řekněme tomu five, Neboli placák. Ano, placák. V češtině placák. Takže five. Pum.